Před slávou a před přijetím do královské rodiny vedli zcela odlišný život. Princ Filip svým pohotovým jednáním pravděpodobně na své lodi zachránil stovky životů. Nenechte si ujít poutavý dokumentární seriál. Charles to v té době neměl jednoduché a byl pod tlakem v tom, aby si našel manželku. Jsem ohromen tím, že měla dost odvahy na to, aby si mě vzala. Před slávou a korunou. V sobotu ve 21.45 na CS Historii.